Áno, tak to má byť, voda príklad, co nám, áno, to je, pokud se tam objeví voda v této hadici, zastrojen ta první hadice, 8-9 vteřin je to dobrý. Tady k nám něco, vidíte to C-čko, jak už je tam voda, velice špatně se to ovládá. Takže tady je ztráta, samozřejmě, to nám něco. Mašinka nám už začíná taky startovat, tam víceméně se mi zdá, že to něco zkratovalo. Takže tady ta snaha u toho ovoce, když se na to podíváme, tomu se říká prostě, když se nám dostane do toho stačilo potrubí ten faleš.